Jedu for je nezdolná koloběžka pro všechny jezdce s výškou nad 150 cm, a to bez omezení věku a váhy. Je totiž testovaná až na 150 kg zátěže. Léty prověřený ocelový rám je pevný a kompaktní zároveň. Prostorné stupátko s protiskluzovou úpravou zajistí bezpečnou jízdu i v náročnějších podmínkách. Pohyb v terénu usnadní dvojitá zadní vidlice, která umožní zvýšit výšku stupátka o 2 cm. Širší pneumatiky čtyřky se dají nahustit na vyšší tlak, což výrazně ulehčuje jízdu. Oceníte i plně integrovaný stojánek, který nikde nepřekáží a snadno pomocí jednoho imbusu nastavitelná výše řídítek. Také ergonomické gripy díky dvojitému upevnění drží jako přibité v poloze, kterou si nastavíte. Jedu 4 vám zkrátka dá jistotu a dodá adrenalin bez zbytečných kudrlin. Jedu!